Vážení diváci, já jsem před časem řekl, že končím s instinktama Jaromíra Soukupa, že jsem vyčerpal množství celebrit a jména, který se tam mohli vystřídat a že už mě nebaví se ptát hereček, jak se jim hraje a herců, jak se jim hraje a zpěváku, jak se jim zpívá a že končím. Ale svoje slovo jsem nedodržel, protože dnes jsem se rozhodl instinkty obnovit a to mimořádně, z mimořádného důvodu. A ten důvod se jmenuje Honza Musil. Ahoj, já jsem mimořádný důvod. Ne? Ano, jsi mimo, ahoj Honzo, jsi mimořádný člověk a ten důvod je mimořádný, protože snad to můžu říct, domluvili jsme se na tvém pozvolném návratu na Barrandov a já jsem za to hrozně rád. A já taky, já taky. Ono vždycky, každá přestávka vlastně všechno tak nějak jako, že vyžehlí, ono je to jak voda v potoce, se říká, vybublá to a je to hezký, protože člověk nabere sílu, energii a vlastně si utřídí všechno. Já jsem rád, že jako máš chuť se vrátit, jo, protože se říká dvakrát do jedné řeky nevstoupíš a jsme lidi. Počkej, to se říká ale s ženama nebo s partnerama a tak, jako já si myslím, že v té práci, jako když je dobrý tým lidí a když je dobrá energie, tak je dobrý se. Tak oba dva jsme takový impulzivní, to jo. Oba dva jsme temperamentnější, tak samozřejmě náš vztah procházel různým vysvětlováním. A já jsem si říkal, jestli ten Honza bude jako chtít se sem vrátit, jo? Jestli do toho baráku tady Barrandovského, který je plný lidí, jo? A teď barák vypadá pěkně, akorát ten dům tvoří ty lidi, tu atmosféru, jestli ta atmosféra pro tebe bude OK, jestli budeš štít. Jsem tady. No? Jsem tady, takže jsem chtěl. Lidi vlastně, když to tak vezmu, z 90% jste tady všichni stejní, tak jak to bylo před dvěma lety. A to je právě asi to dobře, protože člověk rád potkává lidi. A to, co jsi naznačil, když přijde nějaká ta bouřka, nebo to, já mám déšť a bouřky rád, i blesky mám rád. A ono je hrozně hezký to vyjasnění. To jsem řekl poeticky. Normálně. Ty jsi takový romantik. Ale to jsem teďka řekl fakt hrozně hezky, jako se musím pochválit. A ty nebezpeční vztahy, které jsme tady točili, který ty si točil, připravoval si to, byl to tvůj pořád, kde jsi měl roli dramaturga, v podstatě taky režiséra, tak na půl, scénáristy, hlavního účinkujícího, moderátora. Mm. Byl to tvůj pořád. Stýskal se ti po něm? Mám být hodně upřímný? Po vztazích už ne. Po vztazích už ne, protože my jsme jich natočili strašnou spoustu. Víš kolik? Ne, ale já to řeknu jenom, no tak určitě jich bylo přes 1000 a určitě jich bylo míň než tvých pořadů. To znamená, určitě jich bylo míň než 2000. No hele, tady jsou tři možnosti. 1597, 1787 a 1685. Tak jako letopočet se mi líbí 1787. B je správně. Fakt, jo. 1787 nebezpečných vztahů si natočil. A točil se to, od kdy se to točilo? Počkej, to ti řeknu přesně, teďka je 23, dva roky netočíme, 21 byl poslední rok, 2016. No, 2016 až 21, tohle je jiná odpověď. To je jiná odpověď. 2016 až 21, natočil si jich 1700. Pořád se na to lidi koukají, ale teď možná platí dvakrát do jedné řeky nevstoupíš. To je pravda. Já si myslím, že každý pořad celkově jako v televizích a ten můj vývoj vlastně za těch, už ty jsi to říkal, 30 let, tak to už je spousta pořadů a oni běží, lidi si je umí najít dneska a je jedno, jestli v televizi nebo někde na internetu a já si myslím, že přesně to má být tak a ty jsi to řek, v tom nejlepším se má přestat. Ono taky v těch vztazích, v těch nebezpečných vztazích, já ještě na to je prásnu, že ty jako žiješ nebezpeční vztahy, že jo? To je pravda. Můj život je jako horská dráha nebezpečných vztahů. Nakonec, teď můžu to prozradit, jsme skoro stejně starý, jo? Já jsem starší. V našem věku ten já rok. Já vím, už se to neříká. V našem věku ten rok už je není důležitý. Teď jsem to chtěl říct, na starý kolena jsme se usadili. To je pravda. To je tak. Tak už se to vyčerpalo trošku asi, protože těch variant jako mezilidských vztahů je taky jako konečný množství. Jsme pořád lidi. Tak. A ono už by se to vlastně opakovalo a i když by to byl jiný člověk, jiná rodina, jiný místo, tak vlastně ten výsledek by byl potom už stejný.
A já si myslím, že člověk má vždycky udělat nějaký krok dál a má udělat nějaký posun a vlastně odložit ad acta, co bylo, a věnovat se těm věcem, které jsou poplatné té době, na které žijeme. Když jsme tady v instinktech, tak se podíváme tady na ABC. Víš, kolik jsem natočil těch instinktů tady? Ty vogoš. Můžeme poprosit. Ale vím, že v jedněch jsem já, to je teď, a předtím jsem byl ve třech, takže čtyři určitě. No tak vidíš, tak tady bych řekl zase to poslední číslo, 178 aspoň. 177, jo. A dnešní díl je 178, no. Tak uvidíme, jestli to... To je neuvěřitelný. Chápeš? Jako, ale víš co, jako když se najednou člověk podívá tady na ty číslovky. Víš, co to je rozhovoru? Co to je lidí? Co to je lidí? Co to je času? Víš co, ono to, mě to přestalo bavit loni, se přiznám, ty instinkty, protože už se ty témata opakovaly. Přišel další muzikálový herec a další muzikálová herečka, další spisovatel a tak, a už se to jako opakovalo. Už se přiznám, že mě to nebavilo. Možná jako s novým impulzem, že taky mám pocit, že když jsem to přerušil, že se mi najednou potom trochu stýská, jo? Že je to tak. Je to tak. Správně. Pojďme si říct, co budeš dělat. Já to vím, ale diváci to neví. To je taková zajímavá věc, jo. Když jsou tyhle ty talk show, jo, tak mnohdy ty lidi mluví na sebe a zapomenou, že je dělají pro ty diváky. Jo. To je pravda. Je to takový obýváček, jako když to vezmu. Akorát, že my tady máme v hrníčku vodu, teda jako vodu. Za normálních okolností bychom tam měli třeba proseko, nebo bychom tam měli nějakou už tam prdličku, ale my jsme slušní teda. Co budu dělat? Tak ty to víš, protože to není překvapení. Jsou to věci, které jsou spojené zase s lidma. Já to asi jako jinak, ne že neumím, ale já už to ani nechci jinak. To znamená, chci fakt dělat věci, které mají smysl, a budu mluvit o nové naději. Někdo o ní už slyšel, není to úplně tajný, ale na druhé straně nebyla vlastně ani vůle, ani chuť to dávat do televize, a protože Barrandov je moje televize, a teď promiň, teď neříkám moje jako vlastnictví, protože to je tvoje, ale já sem patřím jako to dítě, tak vlastně si myslím, že je správně, že bude navazovat na to, co jsem tady v té televizi vlastně dělal, moderoval. A nová naděje je zase o lidech. Je o lidech, je o rodinách, který jsou v mnohem znevýhodněny tím, že osud jim uštědřil takovou tu nezrovna dobrou věc, a to znamená, buď to se jim narodilo třeba dítě s handicapem, nebo později onemocnělo, má trvalé následky, ale týká se to i dospělých lidí, kteří třeba prodělali nějakou nemoc. A my jezdíme s klukama, to je vlastně parta Můj Jakub, toho znáš, pak Kuba Kubí na Tom Slánský. Jezdíme do rodin, přímo do jejich domovů, bytů, rodinných domů, případně nemocnic nebo nějakých zařízení. A tam ten příběh odkrýváme. Takže je to takový jako psychologicky složitý. Já samozřejmě jsem na internetu tenhle tvůj nápad, to je tvoje dílo s klukama, jste to prostě dali dohromady, tenhle ten tvůj tým, který se pořád opakuje, jo? To je pořád. Tým, který tvořil Nebezpečný vztahy, to je taková tvůrčí, jak to říct, taková skupina, nebo takový hrnec, kde se to vaří, a pak to se veme naběračka, z tohohle tvůrčího týmu, a vy se furt mluvíte mezi sebou, jo? Furt si něco vysvětlujete, ale je to jako zajímavý vás sledovat, tak vždycky něco vypadne. Já jsem to viděl a říkal jsem si, no, v televizi platí pravidlo, že se člověk má buď rozplakat, nebo rozesmát. A tyhle ta nová naděje je obojí. Jo? Ono to většinou dobře končí. S nadějí, jo. Ano. Takže se člověk začne usmívat po tom prvním dojetí nebo smutku, najednou se začne usmívat, protože to vždycky vede k nějaký jako naději. A to, je to jako pěkný. Já jsem rád, že se ti to líbí. Já budu rád, když se to bude líbit divákům, protože já si myslím, že každá sdělená starost vlastně, a ono to platí i o té radosti, je násobená, a my jsme stvoření, a myslím si celkově i my, teďka myslím v České republice a na Slovensku, jsme stvoření k tomu, aby jsme druhým naslouchali a pomáhali. A to se mi na nás vždycky líbilo, takže když je někdo v nějakým průšvihu, lidským průšvihu,
tak se zedne taková lavina vlastně pomoci solidarity a o tom je vlastně ten pořad. Tak kdo dělal to Ačko na Nově? Kdo se to tam dělali? Co tam bylo za moderátor? Byl jsem tam. Já jako jediný kluk, byla tam Gábina Bártíková, která se mnou dřív dělala Snídani s Novou. To byla ta blondýnka středeční Ačko. Pak byla Šárka Kubelková, ta se jmenuje teďka Volemanová. Ta dělala čtvrteční červený Ačko a Pavlína Wolfová, která byla i tady u nás na Barandově dlouho a ta dělala pondělní a to bylo zelený Ačko. Zajímavé, že všichni ty tvůrci toho Ačka zůstali u těch lidských příběhů, jo? Jo, je to tak, je to pravda. Asi jsme to měli nějak... Asi vás to jako... nějak v tom, já teď nechci dotknout, že to pár let, jo, v tom mládí jako sformovalo a samozřejmě lidsky si každý šel jako svojí cestou, ale tvůrčím způsobem vás furt... Pořád nás to pohlcuje, ano, ty vztahy, ty lidský příběhy. Máš pravdu, já jsem vlastně tím, že jsem byl jediný kluk, měl jsem trošku výhodu oproti třem holkám a pak jsem měl možná taky výhodu, že jsem byl jediný, který měl děti. Já už jsem byl nejstarší z toho týmu vlastně moderátorů. Takže ty prožitky vlastně byly. Takže mě Ačko svým způsobem hodně ovlivňovalo, protože v té době to vlastně byla talk show, která v českých televizích neměla obdoby. Ty máš zvláštní jako vlastnost připoutat pozornost těch lidí. Máš hrozně uvěřitelný projev. Je to takovej... jsi jako neopakovatelný. Já když vemu ty různý talk show, tak ty zábavný talk show, co dělá Honza Dědek, pan Šíp, samozřejmě každý má svoji jako tvář a pak je spousta, když se pojáš na internetu, spousta různých talk show, který lidi jako vymýšlí a jenom pár jako neopakovatelných. Jo. Pan Šíp, určitě. Pan Kraus s tím svým sarkasmem a tak, možná i ten Honza Dědek, který je takovou zářící kometu. A pak je prostě Honza Musil, který když mluví s lidma, tak z nich dostane věci, který jako... Ani rodinný příslušník nedostane. A oni zapomenou jako na to, že je to kamera, jo. Že je to televize. To se mi stalo vždycky. Jako proč? To je taková základní otázka. Proč? Já jsem kolikrát jako přemýšlel, mě si lidi spojují s tou politikou a když zkouším něco jiného, tak to moc nevemou. Už jsem prostě spojený s tou politikou. Mě to někdy hrozně rozčiluje, ale už je to tak. Víš co, já ti teďka odpovím. Dokážeš si představit mě, že bych moderoval politiku? Dokážeš si představit, že bych chtěl moderovat sportovní přenos? Víš, to vůbec. A pak řeknu druhou věc. Já si neumím ani představit, že bych uměl dělat takovou nějakou jako velkou zábavu, protože zábava z mých úst buď to vypadne a plyne, tím nechci říct, že nejsem vtipnej, někdy umím být vtipnej, ale to musí být nálada. Myslím, vážně diváci, musil umít taky být nepříjemný. To jo. A to dost, jako jo. A to víš nejen ty, ale to ví i doma a taky protivnej a no je to tak, jako umím to. Ale zase umím potom přepnout. Jako to je fakt a jako umím si uvědomit některé věci, jako jsem takovej jako pokorný. Prosím vás, vážení diváci, ještě jedna důležitá věc. Honza Musil má dobrý srdce, jo. Když jsem říkal, že umí být nepříjemný, tak to umíme každej, ale má dobrý srdce, jo. Jo, ale je fakt, jako když mě někdo naštve, tak umím. Umím jako i bouchnout do stolu, umím zakřičet. A zase na druhé straně, když mě zastaví policie, třeba jako, že jsem jel rychle, tak umím být strašně slušný a pokorný. Mě zastavila policie, když jsem jel jako rychle. A snažil jsem se to zahrát na známý ksicht a byl jsem slušný a pokorný. Vůbec to nepomohlo. No a já už nehraju na známý ksicht. Já když jedu s prominutím, a to můžu říct, to není tak sprostý slovo, když jedu jako prase a chytnou mě, tak já vylezu z toho auta a říkám, zabijte mě, zavraždíte mě, vím, že jsem udělal strašnou věc a jaká bude velká pokuta. A oni se začnou vesměs smát teda, takže ta pokuta pak není úplně tak strašná, nevzali mi nikdy ani řidičák a já mám pocit, že jsem nikdy nepřišel ani o body, tak doufám, že to jako nezakřiknu. Boural jsi jim? Ne, byl jsem nabouraný, ale... Byl jsem nabouraný, paní řidička nedala přednost. Jo. A to jsem byl tenkrát teda fakt jako zrovna nepříjemný a naštvaný, protože jsem vezl tenkrát svoje malé děti a holky byly ještě fakt malý. Lucka měla asi 5 a Veronika měla 2. Ty jo, tak to bylo, to ta paní řidička schytala teda strašně. Jako. Byli ale ještě mě řekni, taková jako intimní věc, jo. Zásněte. Ne, víš, co se mi na tobě hrozně líbí? Jak jako udržuješ opravdu vřelý jako přátelský vztahy se svými jako ex,
Jo. Mm, to já tak mám. No. Ne, to jsem si jako všiml. Mně se to jako úplně nedaří tohleto, jo. Já nevím, proč vlastně, ale moje ex, a taky v našem věku už jich pár je, tak ty vztahy jako tak vřeli, máme korektní, nemůže nikdo říct, že jsme si ublížili nějak, nebo jako to, ale jako chladný. A ty je máš vyloženě jako vřelý. My se potkáváme, dáme si pusu a jedno, jestli je to bývalá žena nebo bývalý partner. Přesně je, tak, jo. No, je to tak. Jako. Ty jsi navíc potkal všechny vlastně. Na mých padesátinách si je všechny potkal. To vám zase musím říct já. Když jsem slavil 50, což už je teda jako fakt 6 let zpátky, tak my jsme to slavili tenkrát v Jindřišské věži, Míra tam byl, já jsem byl strašně rád. A když jsem mu představoval, a to je ten, a to je ten, a to je ta, tak Míra říká, tak. A říkal jsem nebezpečné vztahy tak. Live, ale je to jako zajímavý a mě by zajímalo jako radu. Možná to diváky jako, protože... Komunikace, to je jediný, jako jediný slovo, který mám, komunikace, a já si myslím, že prostě do vztahu patří slušnost. Já pořád každému opakuju, když se mě na to někdo ptá stejnou věc, prožili jsme spolu kus života. Pokud mě ten člověk vyloženě neublížil, to, že mě už nemiluje, to se prostě v životě stává. Nebo to, že ho nemiluju já, to se prostě v životě stává. Ale je dobrý se prostě rozejít v klidu a nesmazat vlastně to hezký, co tam bylo, protože každý ten vztah tě nějakým způsobem ovlivní, ať chceš nebo nechceš, a snažíš se být v tom novém vztahu lepší. Vždycky to tak je. Fakt jo. Já to tak mám. Nevím, přemýšlím. Víš co, ten rozchod je vždycky jako nejtěžší, jako možná ztráta partnera, ať už je to rozchod nebo smrt, nevím, pane Bože, tak je asi to nejtěžší, co psychologie jako zná, nebo jo, a ty jsi to vždycky ukočíroval, takže asi po rozchodu to bylo tak, že tam byly emoce. Byly. A pak si to vždycky jako sedlo na tu přátelskou úroveň, což je jako hrozně pěkný. Víš co, nebudu nalhávat, vždycky jsou tam slzy, musí být. Vždycky je tam křik. To jako bez toho to nejde. Musí být, že jo? To nemůže být jinak jako rozchod, že jo? Protože jinak bys neměl důvod se rozcházet. Jsou tam i výčitky, které přijdou, ale ono strašně rychle toto odezní ve chvíli, kdy s tím člověkem dokážeš mluvit. A je důležitý fakt, a já tomu říkám, já to třeba mám dodnes, já neumím pohádanej jít spát. Já to prostě nedám. Nikdy jsem to nedal, takže já, i když polezu po čtyřech, i když vím, že toho člověka už nechci a on nechce mě, tak stejně polezu po čtyřech a řeknu, ale mluv se mnou. A fakt si to vysvětlíme a jdeme spát v klidu. Jo, a víš, že existuje styl Nox? To vím. A to jsou prášky na spaní. Jo, vím, ale víš, co ti řeknu, to mě poradila už kdysi dávno moje dlouholetá kamarádka, ty znáš vlastně, Hanku Zagorovou, která už bohužel není. A ta mi vždycky říkala, když se mi říká, že nemůžu spát nebo že se bojím lítat letadlem, to jsem ještě mohl lítat letadlem, tak říká, tak si kousni jenom do Stilnoxu, to stačí trošku jako a usneš a to už potom běž na takový tý dobrý vlně. Já jsem z toho vždycky měl strach, ale musím říct, že jak přicházejí léta, starosti, takže je to takový, že si kousneš do toho Stilnoxu. Trošku čtvrtku na usnutí. Ne, už půlku. Hele, půlku a mám vyzkoušený i celý a jako taky mám vyzkoušený, že když se pak ráno probudím, tyjo, já jsem jak sluníčko normálně, ale to jsem takový jako... jsme tady nenabádali diváky k požívání. Ne, nejeste Stilnox, ale zase na druhé straně jako je pravda, že každý z nás někomu slouží meduňka, meduňkový čaj. To třeba moje maminka, když ještě žila, tak ta si vařila meduňkovej čaj a já říkám, mami, já říkám, a ty potom fakt jako se uklidníš a spíš? Ne. A já říkám, tak proč to piješ? No, protože se to říká. Můj táta zase říkával, že před spaním je nejlepší 1/12. No, to bylo, a vidíš to? To bylo a jeho... můj tatínek, který bude mít teďka brzy už 80, tati, promiň, že ti to říkám, tak ten si dává vždycky malou štamprličku, ale teď už to má tak, jako říká, víš, já vždycky to hrdlo jenom volíznu, jako ono to stačí. Hele, já jsem u těch statistik, jo, já jsem tady ještě připravil pár čísel, když jsi říkal těch pořadů, kolik jsem já natočil. Jo. Dostanu potom nějakou odměnu, že jsem to uhod. Já vím, můžu se napít. Může se napít. Vody. Čistá voda, neperlivá. Jak to říkal Pepa Vojtek, není, je to zdravý, ale není to dobrý.
Tak. Ale zase na druhý straně. Ale kolik bys typnul, jo? Já jsem taky sám byl překvapený. Jo. Já jsem byl strašně překvapený, protože když jsme počítali nebezpečný vztah, tak jsem řekl, dejte do toho softwaru ten, dejte do toho softwaru, ať to vyhledá počet mých pořadů. A mi to hrozně jako překvapilo. No, hele, já bych nešel daleko od pravdy, jako určitě to není 4110, to není. Takže to musí být jedna z těch dvou, 4365 nebo 4589 a já bych dal to poslední, to třetí. Tak poprosíme režii o zelenou. Je to tak, no. 4000. Vyhrál jsem vodu. Piju na zdraví. 4300 pořadů. Ale naprostá většina z nich, na rozdíl od tvých, se nedá reprízovat, protože už nikoho nezajímá. Jo, to je nevýhoda politiky. To je ta politika, protože dneska se to natočí a ono to nemá žádnou hodnotu. Já jsem ti vždycky hrozně záviděl, že ty věci, které děláš, tak mají jako trvalou hodnotu. Jo, já dělám těch pořadů hodně. Ty jsi natočil 1800 pořadů, které mají hodnotu, který něco říkají, který o něčem svědčí. I budou mít pořád tu stejnou atmosféru. Nemyslím jenom finanční, ale prostě pro diváky, pro tebe to mělo nějakou hodnotu. Jo. Já jsem jich natočil dvakrát tolik, 4300. Akorát naprostá většina z nich už žádnou hodnotu nemá. Já pamatuju různý politiky, které už jsou dávno v propadlišti politických dějin. A to samozřejmě vůbec nikoho jako nezajímá. Já jsem tě vždycky záviděl. To je vlastně co závěr, to je hezký. Jaromír Soukup mi záviděl. To jo, ty děláš věci, které mají smysl, no. No, ale je pravda, že když o tom mluvíš takhle, tak toto je ta řehole vlastně lidí, moderátorů, kteří dělají ať už zpravodajství nebo publicistiku vlastně, protože ona i publicistika svým způsobem, vlastně. Pokud to není jako nějaká publicistická právě talk show, protože paradoxně Ačko tenkrát bylo pod publicistikou, tak vlastně máš pravdu v tom, že pak už je to starý. Pak to odezní a už je to pryč. Hele, jak to máš, jako teď jako takový kliše, ale musím se zeptat, jo. S čím jsi v životě spokojený, nebo co musíš dělat a co se musí stát, aby jsi byl v životě spokojený? Musí mít práce smysl, musíš mít partnera, s kterým tě to těší žít, jako dělat věci, mluvit s ním. Je to hmotný majetek, dům, auto, nebo popiš to nějak. Co pro Honzu Musila má v životě smysl? A tohle všechno dohromady tvoří spokojenost Honzy Musila. Určitě je to rodinný zázemí a klid. To je první věc, protože já mám, a musím říct teďka slovo, nevýhodu, s Jakubem, kterýho ty znáš, s ním se nedá pohádat. To prostě, to vám nikomu nepřeju mít partnera, se kterým se nemůžete pohádat. A teď to vysvětlím, protože Kuba je strašný kliděs. A je vlastně splachovací, takže já, když náhodou se mi něco nezdá, tak on se zbalí a jde na zahradu, a nebo si řekne, vyvstekej se a přejde to prostě. Takže to je ten klid v rodinném zázemí a spokojenost samozřejmě, teď to zaklepu, že jsou všichni relativně zdraví. Protože tatínek samozřejmě už má 80 let, takže tam už s tím zdravím nějaký neduhy, to prostě tak prostě už je. Ale vnoučata, děti a mý bývalí partneři a partnerky a tak, ty jsou všichni zdraví. Na druhé straně práce, to je, ty mě znáš, práce to je prostě bambilion procent toho, co člověk jako dělá. A já jsem rád, když si můžu někdy odpočnout. Na druhé straně, když odpočívám více jak 2 hodiny, tak už je to blbý, když nepočítám spánek. Takže práce, spokojenost, vlastně to, že je člověk nějakým způsobem užitečný, je strašně důležitý. A teď se dostanu k těm hmotným věcem. Ty mě nikdy moc nezajímaly. Samozřejmě, že jsem chtěl vždycky bydlet a tak dál, jako tak mít auto. Takhle nějaké hmotné věci člověk potřebuje, tak. Protože nesmí nám být zima, musíme tak. Mít co jíst, musíme se nějak oblíkat. Tak ale jsou to věci pro mě vlastně úplně nedůležitý a mým jediným snem, co se týká hmotných statků, a tam jsme se sešli vlastně s Jakubem, mít starý dům, který si postupně budeme upravovat. A to se povedlo. Koupil jsi z Kutné Hory, starý dům? Tak. Jak starý? Hele, 312 let má dneska. Jak jste daleko? No, jako, že to nejde najednou, že jo? Nejde a dlouho to nepůjde, ale jako dali jsme dohromady kompletně celou zahradu, co se týká stavení, tak
máme teplo, máme sucho, máme okna, tady ty věci, ale chybí nám třeba jako kuchyňská linka, nebo chybí nám dveře do koupelny, chybí nám fasáda, ale to jsou všechno drobnosti. A potom přijdou do budoucna věci, které jsou spojené se zvířaty, protože tam je vyhořelá stodola, takže chceme obnovit stodolu, alespoň trošku tak, aby tam mohla být nějaká ovečka, a aby jsme mohli mít slepičky a tak. A to nám vlastně jako potom už stačí z těch hmotných věcí, takže ta zahrada vlastně pro mě byl největší sen a kdo mě zná, tak ví, že jsem blázen do zahrady, do kytiček a tak. Honzo, mimořádné vydání. Uvidíme, jestli bude úplně poslední. Já jsem tady zase říkal, že jsem začal stejskat. Nebude poslední, za týden bude další. Nebojte se. Ne, za týden už tenhle ten čas budeš plně okupovat ty s novou nadějí a teď bude nová naděje po tomhle vysílání našich instinktů. Já ti a naději, samozřejmě, jak se to říká, tvůj, přeju, ať to zaujme, ať to diváky baví, ať ta energie, kterou si do toho dal, se zúročí. Já budu taky rád, já budu rád a to už se teďka dívám na vás, Míra to řekl, hned po nás poběží první příběh, potom vždycky v sobotu, v neděli ho uvidíte ve stejném čase, jestli se nepletu, tak je to 18.25 a měli by se koukat celkově, protože na televizi, protože ono to dokáže uklidňovat a povzbudit a já si myslím, že jestli opravdu my jako lidi něco umíme, tak umíme těm druhým poradit. A to můžete klidně i na sociálních sítích, protože Barrandoffy má taky. Já taky a ty taky. Já mám teda těch sledovatelů málo oproti tobě. No jo, to je, ale počkej, ty jsi služebně mladší moderátor. Víš, zase, takže já už moderuju strašně dlouho a ty zase víc aktivně, takže ono je to vyvážený.